Jménem pořadatelů přivítal na 7. mistrovství České republiky v míchání tataráku. Tady dovolte mi, abych ještě oficiálně zahájíme dnešní setkání. Dobré odpoledne, dámy a pánové. Samozřejmě to počasí, to je jasný, že takhle bude, to stačí tam zavolat a domluvit se, ale... Taky mě dovolte vás přivítat 13. říjnový den tady u nás v Soběsukách. Takže to je naše hvězdná porota. A já teďka ty představím vlastně pravidla, které jsou úplně jednoduché. Tady po mé pravé ruce vidíte stůl plný ingrediencí. Takže kdokoliv z vás bude chtít si zamíchat tatarák, vezme si maso, vezme si ingredience, zamíchá tatarák, hostesky ho označí číslem, nesou nám ho na pódiu, kde je porota, my nevíme, kdo míchal. Ten tatarák ohodnotíme, nejlepších 6 tataráků postupuje do finále. Teď může míchat úplně každý a nahoře na pódiu pak bude míchat jenom ta šestice, která je úplně nejlepší. Takže vám všem držím palce a přeju hezký odpoledne. Takhle poděkovat, že jste se v takovém jiném počtu zúčastnili kvalifikace, protože bylo odevzdáno 43 vzorků, což si myslím, že je úctyhodný. Tak, prosím, pojďte se každej, zastupte. Letošnímu tataráku Burgundy bílé od Ruda Aligoté Louis Remy ročník 2015. Bylo to zajímavé, bylo to velice dobrodružné častokrát, protože některé pokusy byly, jak si řekl bych, velice velkorysé. Tak začneme od třetího místa. Tam se umístil Štěpán Míčka! Gratulace. Na druhém místě se umístila Alena Kubílko! Vítězkou se stává Magdalena Aptová!